zlatý kartopák. Já vás srdečně zdravím. Tak. Mám tady dnes připravené karty padlých andělů. A přímo zlatý kartopád. Hvězdné poselství. Jak nahoře, tak dole. A karty truchlení. A možná mě ještě něco přijde tady jako vytáhnout, uvidím. Ono nás to tak jako povede. A je to výklad na tento aktuální týden, řekněme, ale přesto já všechny výklady, které tu dělám na kanále a tento rok počítám za nadčasové výklady, takže když na tento výklad kliknete kdykoliv jindy, tak ono to sedne. A není to náhoda, že na něj kliknete. No a v každém případě ty karty, které jsem vám ukazoval, jsou k dostání na The Game Crafter. Kvůli situaci s COVID-19 doručovací doba z Ameriky je 3 měsíce. Počítejte s tím, pokud je budete objednávat. No a pokud by někdo z vás chtěl, můžete se mnou probrat věci v RP poradně a nebo osobně v Desné v Jizerských horách, nebo si můžete objednat nějaký videovýklad či vstoupit do nějakého dálkového procesu. Tak, a jdeme na to. Tak, padlý andělem. Tady mi zůstal v ruce. Padlý anděl Volodě. Padlý anděl Volodě. On k nám stojí zády. A na svých křídlech má 3 srdce. A ukazuje se tu na jeho sebedestruktivní projevy lásky. A padlý anděl Volodě vlastně vytváří nějaká dramata. Zbytečná dramata. A není si vědomý toho, jak moc touží po pozornosti. Řekněme, když ho tu vidíme zezadu, že má zavázanou roušku nebo má zavázané oči. Můžeme si představit cokoliv. I kolem toho mohou vznikat různá dramata za cílem získat nějakou pozornost. Volodě. Je hodně spojený s divadlem a karta je pomenová podle herce Volodi Aského a z Ruska. No, Volodě, co mi ještě k němu chodí? No, když se naladím na to divadlo, tak zřejmě tady je nějaké poselství pro divadelníky, ať už to jsou herci, režiséři nebo producenti. Možná, že budou vytvářet nějaké drama nebo budou muset rozdmíchat nějaké energie kolem těch svých projektů. Ale protože se padlý anděl Volodě otáčí k nám zády, je to jako kdyby nám svět ukazoval teď záda a můžeme si to brát hodně jako osobně. Protože nikdo jako kdyby nechtěl vidět to naše představení nebo jako kdyby na něj nikdo nebyl zvědavý. A Volodě jako kdyby vyzýval k větší upřímnosti. Jako hodně těžko se s Volodějou jde do svého nitra. Jo, velmi dobře se poukazuje směrem ven. A já tam cítím jako odpojení od vlastního cítění, jako kdyby se moje duše vzdalovala mému tělu. Teď mi chodí, ještě tady mám po ruce, tak to vytáhnu ze skripta k padlým andělům. Mimochodem ty dostanete jako e-book, když si objednáte karty po zakoupení a v kartách samotných je potom takovýhle malý sešitek. Padlý anděl Volodě. 20, chodíme, něco se stane 20. tohoto měsíce. Ale ještě mi chodí přečíst klíčový slova. Slzy, bolest, odevzdání, manipulace, krása, věčnost, přítomný okamžik. Takže jako jsou tady i manipulace jako ve vztazích.
Ještě se tady chce něco podívat. Do jako osobních vztahů přináší Volodě setkání jako snad pozemsky krásnou bytostí, snad pozemsky krásným člověkem a navíc takovým, který je jako hodně jako si toho vědomí. Takže se kolem něj i vlastně srocují podobní lidé. To neznamená, že by byl povrchní. To mi tam chodí jako v úrovni vztahů. Volodě. Nevím proč, furt mě to táhne do toho divadla. Jestli přijdou zase nějaké omezení, netuším. Asi s pravděpodobností ano. A hodně mi tam chodí jako umění zakrývat. Jo, je to jako kdyby jeho křídla zakrývaly něco, co on skrývá. Skrývá před světem. Ale tím, že to skrývá, tak tím vlastně manipuluje. Dobře, já ho tady takhle nechám, vytáhnu kartu ze zlatého kartopádu, jak nám to modifikuje. A můžeš sbírat kamínky a cítit se šťastný. Šťastí není závislé na vnějším světě, což je něco protipolného k tomu Volodějovi. Jo, že Volodě má dojem, že šťastného ho může učinit to, když ten vnější svět jako uspokojí jeho potřeby. A vlastně pod touhletou kartou mi tam chodí jako velké zjednodušení. Velké zjednodušení života. No tak já se můžu rozhodnout spotřebovávat energii tím, že budu vytvářet ty dramata, anebo se můžu rozhodnout cítit se být šťastný. Dobře. Hvězdné poselství. Já mám dneska z těch karet pocit, jako kdyby dávali takové jako kuse, jako informace. Trošku se v nich připadám jak v nějakém betonovém labirintu, jako kdybych neměl vidět víc, než je úplně jako nutný. Vrtoch znamená, že ti něco chybí. To nám jenom trošku vysvětluje motivy toho Volodě, proč to dělá. Proč vlastně upoutává tu pozornost. Protože mu něco chybí, ale on si vůbec neuvědomuje, co to je. A možná potřebuje vytvořit tak velké drama, aby se i to jemu jako ukázalo, aby to i on najednou jako uviděl. Kriste pane, já tady vytvářím takový drama. A aby se mu jako rozsvítilo. Že vlastně tím, že má zavázaný ty oči, tak... Teď se mi tady vybavuje, já jsem byl u lékaře v čekárně a byl tam pán na vozíčku, neměl nohu a naproti němu seděla paní a byli jsme všichni v rouškách a on si, ten pán, porovnal tu roušku, bylo to jak ze špatného vtipu a na tu chvíli jako odkryl obličej a ta paní říká, je, to jste vy, já jsem vás nepoznala. To bylo úplně absurdní. Jo, pán na vozíčku bez nohy a jako kdyby ta paní byla zaměřená jenom na obličej, jenom na obličej. Jakože rozpoznatelnost tkví i v něčem jiném. V pohybu, v tom, jak chodíme. A vybavuje se mi ještě, že to může u někoho dojít k proměně pohybu skrz bolavá záda, zraněnou nohu. A hraje tady roli určitá nerozpoznatelnost. Ale chodí mi, že nerozpoznatelnost netkví jako v obličeji. Nebo rozpoznatelnost. Ta je prostě i někde jinde. Úplně mi to tady svádí jakoby mnout si v oči,
Jakože mám pocit, že nevidím. A přitom ty karty jako kdyby říkali, nalaď se na sebe, nalaď se na to, že můžeš být šťastný, hledej rozpoznatelnost v jiných znacích, uvědom si, že když tě něco vede do rozporu, do hádky, je to o tom, že odvádíš pozornost, je to o tom, že odvádíš pozornost od něčeho, co je nepříjemné uvnitř tebe, zdá se, že ti něco chybí. A co to je? Možná nám to naznačí karty truchlem. Tak. Tíha. Já v té kartě necítím řešení. Takže dalo by se říct, chybí mi lehkost. Je v tom všem tíha. Ale na druhou stranu někdy postačí jako ponořit se do té tíhy. Teď já nemusím být nutně pořád v lehkosti. Teď tíha mě zpomaluje, zastavuje a vede mě do přítomného okamžiku. Jo, tady ta tíha je spojená třeba s depresí. Není má touha po pozornosti zakrýváním toho, že cítím nějaký hluboký vnitřní smutek. Necítím se dobře ve své kůži. Přehršle aktivity, hodně práce, snaha mít tu práci, snaha zabavit se, odbývání se větami, teď nemám čas na lásku, teď nemám čas na rodinu, teď nemám čas na vztahy, teď nemám čas. Není to útěk jako od nějaké revize, kterou potřebuju uvnitř sebe udělat, aby se mi ulevilo. I ta tíha mě říká, že celý ten týden může být pro vás jako hodně v té zpomalující těžké energii. Jako klíč, nevím, proč mi tady pořád chodí to, že štěstí není závislé na vnějším světě. Můžeš sbírat kamínky a cítit se šťastný, to je, můžeš se probírat plevelem a cítit se šťastný, to je, můžeš si malovat a cítit se šťastný, to je, můžeš si zpívat a cítit se šťastný, namísto toho, abych vytvářel drama, že šťastný nejsem a vnější svět mi štěstí nedopřává. Dobře. Karty jak nahoře, tak dole. Vypadly mi dvě. A je tak otočím. První, obě v obrácené pozici, ale to mi teď jako nepřijde důležitý. A hvězdná rodina jako první. A vzpomínka jako druhá. Hvězdná rodina. Princip nahoře tichá dohoda. Princip dole pád z rodné hvězdy. Tělesný kontakt jako syntéza. Hvězdná rodina jako výsledek. A hvězdná rodina. Nevím, proč mi teď jako u té karty chodí čistě jako pozorování noční oblohy. Jakože nic, jako další varianta toho, jak být spojený s tím, co je. Tichá dohoda, spojit se se svou hvězdnou rodinou, promlouvat s ní v duchu a tělesný kontakt a touha po něm může být jako odvrácení se od té tiché dohody. Ten tělesný kontakt může být jako teď akcentovaný, protože ho nemůžu mít.
A ještě mi chodí pod hvězdnou rodinou ten Volodě, jak jsem říkal, že je nějaký krásný jako člověk, a který může vstoupit do vašeho života, tak on může být jako částí vaší hvězdné rodiny, což bude vylučovat tělesný kontakt. Jo. Vzpomínka. Princip nahoře. Dobrá rada nad zlato. Princip dole něha. Syntéza a vzpomínka. Vzpomínání na to, co dělali mý předci. Vzpomínka na to, jak trávili svůj volný čas. Dobrá rada nad zlato jako princip nahoře je, že spoustu z vás se dostane do situace, kdy si řeknete, teď by mi pomohla dobrá rada, ale já ji vlastně nemám od koho získat. Jako tam je to uvědomění si, že ta dobrá rada je skutečně jako nad zlato. Něha jako princip dole je, a teď to vezmu ve spojitosti s tou hvězdnou rodinou, ta něha tam necítím jako zase fyzicky. Já ji tam cítím jako energeticky, jakože ten člověk se pod tou kartou vzpomínky jako změkčí, rozněží, že jeho energie zjemní, že to nebude jako pobývání v těžkých energiích toho dramatu. A pomůže mi vzpomínání na mou minulost, vzpomínání na mé předky. Takže se nám tady setkává jako energie předků a hvězdné rodiny. To jsou hvězdní inkarnace a tady to jsou pokrevní inkarnace. Tady se setkávají jako tyhle dva světy. Proč se nám tady setkávají tyhle dva světy? Něco jako když koukám do hvězd, spojuju se s hvězdnou rodinou, když koukám na zahrádku, na kytičky, na mateří doušku, já nevím, na pomínku, na cokoliv, spojuju se s energií předků tady na zemi. A cítím, že moje situace je jako v těžké energii. Možná mi pomůže spojit se s energií hvězd, jako trochu se odpoutat od hmoty. Cítím, že si ulítávám, že nejsem tady na zemi. Možná, že mi pomůže spojit se jako se zemskou energií. Hodně mi tam chodí jako zahrada, květiny, stromy. Ale i práce na poli, podzimní práce na poli. Práce s půdou. V každém případě ty poslední tři karty, jako kdyby nás vedly k tomu víc se zakotvit v přítomném okamžiku a odpoutat se vlastně od těch dramat z vnějšího světa. Nevím, ještě mi tady pod tou kartou chodí hodně dívání se na televizi, ztrácení se v jiných příbězích, což mi chodí, že to jsou jako dramata, které prožívám přes obrazovku, přes divadlo, přes film v kině. Odžívám životy jiných lidí, kdežto tady v té energii, jako kdybych si odžíval svoje vnitřní příběhy. A to mě vyživuje. A to mi dává jakýsi klid. Odžívání si příběhů jiných lidí v jiných příbězích mě může dávat neustálý pocit, že mi něco chybí, a přitom to nemusí být vůbec pravda. Protože já můžu být šťastný úplně v jednoduché činnosti. Když se budu dívat hodně na seriály, kde se hodně cestuje, budu mít pocit, že mi chybí cestování. Na druhou stranu k tomu tak nebudu zasedat. Budu si říkat, že si přeci skrz to odžiju nějakou cestu. A ještě mi chodí pod shlukem všech těch karet jako setkání s osobou, která může být součástí vaší hvězdné rodiny. A vnitřně to víte. Může tam dojít k velmi krátkému setkání, k milování, k tělesnému kontaktu. A přestože vaše cesty jako nejsou propojené, a vy si to můžete odžít v rámci té jedné noci sami v sobě, aniž byste do toho příběhu o hvězdné rodině
toho druhého zatahovali. Volodě může představovat, ještě mi chodí jako performera, jako někoho, kdo se umí dobře jako, já jsem to možná pomenoval špatně, ale umí se dobře prodat. Je velmi zručný v komunikaci s lidmi. Má své jako osobní kouzlo. On může být součástí mé hvězdné rodiny a můžu cítit, že jo. Ale i kdybych mu řekl ahoj rodnej hvězdný bratře, tak mi to v ničem nepomůže, protože to bude mimo jeho pochopení. Proč? Protože pád rodné hvězdy do hmoty, přitom zapomínám na svůj původ, on si to nebude uvědomovat, že je součástí vaší hvězdné rodiny. Ale hraje tady v každém případě roli krása. A ještě mi chodí ta tíha, může být i v tom, že vás zatíží, takže se v tom nebudete cítit dobře. A vy si najednou uvědomíte, že i když se vám splnilo něco v tom setkání, takže vám něco vlastně v tom i chybí. A že není všechno zlato, co se třpití. A i když je krásný, a i když je z vaší hvězdní rodiny, a i když, tak tomu prostě chybí ta něha, kterou vyloučil ze svého života. No takže tak. To jsou věci. Tak jo. No a já se budu těšit příště. Ahoj.